prostředky. Mohli to vytáhnout. Ahoj, kamarádi. Vítáme zase po roce. Opět v našem bazénu. Dobrý den. Je, vodička je kafičko. A jo. Má 30 stupňů. A máme nový bazén. Zkoušeli jsme jiný styl. Asi to bude dobrý, no. Uvidíme. Jsme trošku povyrostli. No. Já teda do šířky. Do výšky. A tady mladý Ondra, ten vyrostlý, ten chlapák už. No víte. Máme pěkných 30 stupňů. Kolik je hodin asi? 7. Co to je víc, ne? Tak asi půl osmí, jo. Tak se takto vyvětíme. Oslavili jsme krásné narozeniny naší babičky. Opět třicátiny. Jako vždycky. Tak jsem koupil nejdražší bomboněru. Cukr. Koskový cukr. Vy jsi vtipnej. Ha, ha, ha. No, dá se tady plavat o něco líp než tam. Je vůbec tam ten bazén? Já jsem zničil. A co, kde je teďka? No, ještě tam mám kruh, který chci napouknout, ještě vlastně vidíš. No, ještě... Já jsem nechal jenom ten kruh, ten, že když budeme třeba si číst, že si tam máme vůbec hlavu, deku mezi jiný. No, vidíš, to zejka. Myslím. Jedna, myslím, si dáme asi čínu, jak je dobrou k obědu, nebo něco. Pojď se vegetit. Ahoj, babi. Máme tady natáčení. No jo. Ale tak nějak jako nejde. Za chvíli nám babička ohře gulášek večeři dobrý. Babičce, naše třicátnice. No jo, je to paráda. Uděláme si bublíkou koupel. Ježiš je starý. No, mraky se koupí do mě, se nebude bouřit. V noci. Babi, asi ne. On říká, že bude bouřka. No, kdyby byla, to by se nám tady spalo. Ne, nespalo. Ne, bylo by to tady zničí. Yeah. Babička je tam vlezla, viď? To je bod vážná. A hned tam byla. A i naše bábrle se chlopu. Kolik to mám? No jo. 30. No, 30, ta voda. Já si myslím, že už to musíme dávat ani plachu, ale nám tam nalítá lístky, viď? Víš, a že to bude musí řátý. To my si musíme i ráno sundat, ne? Aby se pochladila malinko. Ty, ten LDR se vyřádil, co? Ty také neřádějí tam. Ne. Už jak se naučil potápět dneska. Já mu musím kaočíč a dávny. A pak sám. Kolik
on si se musel brát vždycky do uši tý nalitřený uši vždycky. Nekolo není dobré. Co udělá? Co? Co udělá? No to vyžírá pak. A tak co? No. Tak milé vážení přátelé, teď si natačíme zas náš tanec Čuli Čuli Puk. Každej ví, zpívám to já a zpívá to tý obědnej malej kluk. Čuli Čuli Puk, počkej, jak to je v tom. Čuli Čuli Puk, Čuli Čuli Puk, to zpívám já a každý malý kluk. Tak pojdem, na to natačíme jim. Jedna, dva, tři, Čuli Čuli Puk, Čuli Čuli Puk. To zpívá každej malej kluk, to zpívám já. Joj! Tak čaj, dovelo! Zdáň! To je moc malý.